Takže 90. Kolik to mám 90? Krátce myslím, že tam dojedeme a stejně v tom jídlo nebudeš, to posílám místní. Třeba jo. I když nevím úplně reálně moc, co s tím budeme dělat, jako s napadením mačetou. Pokud tam bude ten pán, co někoho napadal, tak ho zavřeme a dáme mu napadení. No to jo, ale většinou tam stejně nikdo není. By to mělo být někde v uličce. Gol 27, lází zpět kol ohledně napadení mačetou pod korem 4. Kdo se začal kropit? Nevím, sankci, právě. Nevím, kdo se začal kropit, ale kropili se. Doufám, kolego, že řídíte tu korvetu líp jak pan Crow. Jasně, že jo. Že s panem Crowem jsme byli furt někde ve škarpě. Adam 3, máme tu 1080 černého sportovního vozidla, aktuální poloho Elgin Avenue, je to Dodge Charger. Adam 2, čuji. Zatáčí vozidlo doleva, směřujeme směr LFC, aktuálně Hedwig Avenue. Jdeme jižně, z bulvár aktuálně. Merem ho. A aktuálně Delferov, Laguna z Bulvár, vozidlo jede doleva, odbočujeme, jedeme směr hlavní náměstí, negativní vozidlo dělá U-turn, negativní odboče doleva, jedeme po Alta Street. Myslíš, že kdyby slyšel Barrington, tak ten by jim dal, že doleva. Za tu levou pravou, jo? Zatáčí doprava, směřujeme směr auto Exotic, aktuálně Occupation Avenue východně, rychlost 130 mil v hodině. Vozidlo zatáčí doprava, zjíždíme na dálnici směrem Sandy Shore. Pozitivní. Aktuálně Los Santos Freeway směrem Sandy Shore. Vozidlo jede 150 mil v hodině. Nebo co mu to nejede teda jakoby? No. Ale je to taky nějaký Dodge nebo něco takovýho? Je to Dodge, ale to by mělo valit, ne, ten SRTáči? To já netuším, nesetkal jsem se s tím. Hraju si na to Reta, je to tak, Maxo. Je potřeba být to Reto. Ale co to valí, jakoby, zase? Už to rozták trochu. Očividně to zvláštní, jo. Očividně to moc neakceleruje. Totálně se budeme napájat pravděpodobně na Palminio Freeway. To vidíme, jak ten švihne jede doleva přes ten pás zelený. No je mi to jasný. Pozitivné, pravdě se napojil na Palminio Freeway, pokračujeme z toho město, směr jeho východ. Za chvilku budeme měňat benzín, kudem ležno. Pozitivné, měňáme benzín, kudem ležno, pokračujeme stále směr město. Stále pokračujeme se na město. Premiér rychlost 200 mil vozidla. Že 200 mil, čet. Vozidlo se napáje do protisměru, vodiči 1066. Alba Aluminio Pirvi směr jihozápad. Napájeme se do svého pruhu. Opět do protisměru, scházíme z dělnice. Aktuálně se budeme pravděpodobně napojovat na Delpero Freeway. 1050 vozidla. Těžké 1050 vozidla. Těžké 1050. Joj, co se stalo? On podle mě usnul. To za idiota si vedle nás stoupne a teď, tak co chlapi, dáme závod? Pak to odpítne. Postiženost. Webka vypla. Jaj? Webka. To řeknu, ne? Ten bude bezvědomý, to je jasné. No, občas to teda není jasný, to je jako chápu, ale... Aha. To je ten, ne? To je podle mě, jak on se jmenuje? To je... Adam 2, responding na 116. Na letišti, krádež dovozových vozidel. Krádež dovozových vozidel. Že budeme postřebovat 1032, co nejvíc jednotek, protože tam to je jako úlet. Já tam budu responovat, tak mám někdo převze suspekta. Tak tady musíme jet. Ne! Dobré, v klidu. Tak tam přijedem. To je furt ta podzemní banka ještě. Ten port. Já jdu špatně. 5.10.23 na 10.16, momentálně bez vizálu. A tady? To musíme na tom 33 West Delta. To musíme 3, Rival PD, tak si řekl, že to je B. Já právě nevím, já vůbec nevím, jako kdy mu je konec, nebo kdy skončil vůbec, jakoby. Jak on se jmenoval, že měl Nick ten Play nebo Fire? Fire Gun nebo Play Gun? Čet, jak to bylo? Oni jsou dva, vím, že jeden...
Je to tam kropka? Já teď 38, 10, 14, 10, 16 dovozových vozidel není potřeba. To můžete někde bez problémů jít lokaci. Aha. Jo. Ten kom 26, 10, 1, 11. Kvít ty věci tam ve vzduchu. Jdu respondovat. Zajímavý. Union 1 responding. Lincoln, co musíme se zespoň. Union 1 pošetě. Já, máme to, máme to. Pozbírám a jenom na to. To je... No, tady má být letadlo, jakoby. Jakoby má být letadlo, ale jakoby není, ale jakoby je. Kapitán. Že prej dobrý skript, chat. Kdybyste někdo chtěli vykrást letadlo. A nemířil bych tady na místě. To je jasné, to je jasné. Jinak jakoby moc nedojedem. No, tak to asi to pozbírat a tady počkáme s váma. No, on to někdy jde sbírat, někdy nejde. Kde SPZ? Příjem. Jaj. Můžete se dostavit do prvního patra? Tak, to nevím, co to bylo to takové. Já jsem viděl, že jste ho ťuknul, ale... Jo, jo, já jsem ho ťuknul, no, ale on odjel až do pryč. To jo. A takže aktuálně Johansen, jo, jo, Chief of Police je teďka momentálně Johansen. Ale někdy vám ustřelí tak moc, že prostě se otočíte, ani nevíte jak právě. Yes. Rien. Dobrej. Rien. Tak. Tu... Střep pokám, že opravit? Je to tak, je to tak. Máme to nějaký to. Máme to nějaký jebnutý. Nebudu vás zdržovat. Jste zlatý. Čas, nevíte, povědejte. Kdybyste zase... zase nabízeli loveckou tu licenci? Tak, tohle vám úplně to neřeknu. Vy. To já nevím, to má na starost jedna divize. Počkejte, mě volá kolega. Ano? Hej, víš, já umím to, já umím, jsem si koupil takovou křišťálovou kouli a vím, kde seš přesně. Jo, asi můžete sebe tak hodně. Kde? V LSTčku s trainým a teďka nějaký takový chlap s tulíkem ti opravuje auto. Ne, tam nejsem. No to seš, teďka ti umývá, krásně ti umývá. Ne, nejsem tam. Nádherně, ne? Mm-mm. No já si myslím, že jo. Mm-mm. Fejkuješ takhle, jo? Nejsem tam. Ale fejkuješ, takhle budeš fejkovat. Já nefejkuju, abych ti nikdy nalhla, ty vole. Hrozně. A ty mi hrozně lžeš, jakoby. Měl by to být potom. Nelžu. Pak mi nelžíš. Nelžu, ale já bych ti nikdy nelhal. Ne. Slibuješ mi to, jo? Slibuju. Ok, tak jo, tak zdar. Tak ahoj. Dobrý den. Dobrý kolego. Den. Dobrý. Máme se. Proč nejsme ve službě? Dá se. Já nevím, já jsem si šel vytunit auto. Vyčet, vidíte ve všem, vole, metu, když stojí vedle, ty vole. Vy jste taky elita. Vytunil jste si auto a dobrá. Je to potřeba. A zatím se tuní ještě. Takhle rychlý auto. Je to tak, abych vám mohl jet. To asi ne. Ne. Skončíte bez, s tím s mopem. To je pravda. Co? Co jsi udělal s tím autem? Aha. Jo. Tak je z nás ponorka. Jste rychle vystoupil, se... Chtěl jsem... Ty vole, jsem normálně... Já bych si měl dávat pozor na to, co si přeju, co chat? Já bych si měl dát fakt pozor na to. Pecka. No. Chat, takže... Co bysme... Musím řekl, že půjdu do bazénu, vole, a najednou se ocitnu v moři. To je timing. Koukám, že kolega taky doleděl.